diváci, vítejte u posledního dílu, bohužel posledního dílu. Vztahy znamení zvěrokruhu vážně i nevážně a dnes se podíváme na Střelce. Zakončíme to Střelcem. Těším se na to, protože Střelec je pro mě velmi sympatické znamení. Sám jsem někdy střelený, mám Marse ve Střelci a kolikrát jsem v životě přestřeloval, takže k Střelcům přestřelujícím jsem tolerantní. Takže k Střelcům přestřelujícím jsem byla až by to tolerantní. Jsou mi něčím sympatiční, protože jsou upřímní, nepářou se s tím, ale samozřejmě někdy to je na škodu. Tak ještě, když ten Střelec je chlap, tak u něho se tak nějak předpokládá, že je jednodušší. Takže ten klasický Střelec, když se dostane do prostoru inteligentní ženy, ta se mu podívá do očí a okamžitě vidí, na co myslí. A to je jasné, zvlášť muž Střelec, když je mladý, tak to je opravdu divoch. Ten prostě, co vidí, na to by se vrhnul a vykonal svoje dílo. Takže to je opravdu znamení ohnivé pod vládou Jupiterovou, pohyblivé, takže má rádo vzruch, výzvy, nemá rádo nudu, chce, aby ten vztah měl grády, a aby se to spojilo s cestováním, dobrodružstvím, povídat si o duchovnu. A zejména chlapům, Střelcům, kteří ke mně doputují do mojej astrologické kanceláře, říkám, víte, ty ženy vás klidně vyslechnou, prostě když jste jim sympatičtí a můžete s nima povídat o filozofii, duchovnu a o dalekých cestách. Ale víte, oni tu jsou i pro něco jiného, než jenom cestovat a povídat si o duchovnu. Dřív či později stejně budou chtít nějaký trvalejší svazek končící manželstvím a potomstvem a děti. A to ti mladí Střelci neradí slyší, ti by si povídali, hráli. A pro takové typické divoké mladé Střelce platí to, co říkala má vzdálená kolegyně Marcela Košanová, dej pán Bůh věčnou slávu, už není v těle mezi námi, že svazek s takovým mužem je vždy potenciální adopcí. Že ten Střelec je takový věčný kluk, který si chtěl bavit a užívat si toho a roztáčet to a pařit, nenést tolik zodpovědnosti. Ale samozřejmě v tom střelcovském skafandru, když tam poklesne obsah hormonů, stoupne tam obsah moudrosti, tak potom z nich mohou vyrůst mudrci jako Eduard Tomáš nebo duchovní vůdci jako papež František. No. Já mám na Střelcích ráda, že jsou takový nekonfliktní. Oni jsou i relativně přizpůsobiví, že s nima je jako příjemně, jako s váhama, tak i ze Střelce mají nesmírně příjemně a že milují svobodu a nezávislost. S nima je dobře. Já nevím, jak to máš ty. A ne, my taky. Mě Střelec jedno z nejsympatičnějších znamení zvěrokruhu je pro mě. Já tam cítím tu jejich jupiterovskou sílu. Ano. A já jsem přece jenom trochu chladnější jako vodnář, ascendentem paně, pozorovatel toho dění na té planetě. Ale když se objeví nějaký veselý Střelec, který přestřelí, dřív jsem se mu smál a dneska mě to těší, když přestřelí a udělá chybu. Tak už dřív jsem ho peskoval a můj ascendent paně ho kritizoval. Ty jsi trouba přestřelující, dneska mě to baví. Dneska už ho nekritizuju a říkám mu, chybovat je lidské a směju se s ním. Já mám pocit, že jim člověk hodně odpustí. Jo. Jsou takový děti štěstěný, nemáš pocit? No, zvlášť, když mají Jupitera u ascendentu. To jsou takový astrologičtí polobohové. A my mluvíme samozřejmě o vztazích znamení zvěrokruhu, ale ta znamení mohou být obsažena nejenom tím sluncem, že většina lidí, když se řekne, já jsem Střelec, tak pro nás astrologii to znamená, že když se poprvé nadechnul, tak bylo slunce v znamení Střelce. Ale samozřejmě ten Střelec se projeví, i když člověk nemá slunce ve Střelci, ale má tam ten vycházející bod, ascendent. Takže třeba z takový Gérard Depardieu, známý Rus, je kozoroh, ale má Jupitera ve Střelci u ascendentu. Jo? Čili je takový žoviální a teď už opravdu mají ty piknické jupiterovské tvary, protože Jupiter je i pán tuku. A když není zvládnout, jo, Venuše je cukr, Jupiter tuk, proto je čokoláda jedna z nejoblíbenějších poživatin. Že lidé chtějí Venuši a Jupitera a to je čokoláda, cukr. Je tam palení. No, jo?
To je v jednom balení. Takže když ten Jupiter je zvládnut, tak jsou to mudrci jako Eduard Tomáš, skvělý regresní terapeut Michael Newton, jo, papež František. No a když ten střelec je na ascendentu, tak člověk může mít slunce v nějakém znamení, jako je chladný kozoroh, ale může se projevovat bujně, dynamicky, vášnivě. To je příklad třeba z Nicolas Cage, Gérard Depardieu, to jsou kozorozy s ascendentem ve střelci, a nebo Sylvester Stallone, to je rak s ascendentem ve střelci. Takový mužný, energický rak. Na první pohled by do toho Ramba a Rockyho člověk neřekl, že někde je vevnitř ten citlivý ráček. No. Takže tam vidíš prostě tu sílu toho vycházejícího znamení, že mnohdy převáží to znamení sluneční. Takže to je jasné, že ten střelec někdy přestřelí, má to v popisu práce. Ale jak jsi říkala, moudře už máš své zkušenosti, tak oni to nemyslí zlé. Oni jsou v podstatě velkorysí, někdy až naivně velkorysí. Rozdali by se. Jo. Ale někdy, když ten střelec není vydařený a je příliš přesvědčený o své pravdě, tak má misionářské sklony. A nejhorší varianta by bylo, kdyby ten v vozovkách duchovní muž přesvědčený o své pravdě tu svoji partnerku tlačil do něčeho, čemu ona nehoví. A jací jsou střelci ve vztazích? No. Pochopili jsme, že čím mladší, tím je to takový náročnější s ním, že se chce vázat a nechce, už vůbec nechce zakládat rodinu, ale tak jako... No, jsou takový nestálí, je to pohyblivé znamení. Čili mladý střelec nebývá úplně věrný střelec, bych to tak řekl. Ale to není ve zlém, ale protože jednou ten, jak už naznačuje symbol střelce, šíp konec konců, bývá zaměřený do pozemských dálek a následně k duchovním výšinám, anebo je to nějaká směska dálky a výšiny duchovní, cestování do nějakých ašrámů a podobně. Mě samotného ten Mars ve střelci dotáhl do nějakých tibetských klášterů a thajských a různě po světě do duchovních míst mě to dotáhlo. Ale opravdu v tom vztahu si myslím, že se střelcem je dobré soužití, když už vystřílel víc těch šípů, abych to tak řekl, vyklidnil se, zpomalil krok a pochopí, že je daleko lepší, než být nějakým bludným Holanďanem na této planetě, nebo být, jak říkáme my Slezani, jak urvaný vagon, jednou onde se tu pořád někde valit, že je dobré mít svoje přístaviště, své útočiště, své závětří, své bezpečné přístaviště, kde panuje emoční a materiální závětří a bezpečí. To už ten střelec, trošku vyklidněný, může preferovat. A zvlášť pak není střelec jako střelec, když má člověk slunce ve střelci, ascendent bíku třeba nebo v paně, tak už je to takový předpoklad, že se může chtít dříve usadit ten střelec než ti ostatní. A jestli jsem správně pochopila, mezi partnery nebývá nejvěrnější? Nebývá, ale... Ani nejspolehlivější. Nebývá nejvěrnější a nejspolehlivější, ale vezme si... A v čem je jeho jako přednost v partnerství? V partnerství přednost, bych řekl, upřímnost, férovost, není s ním nuda, jo, je velkorysý, není to žádný šetřílek, jo, ale je dobré, aby měl z čeho rozdávat, aby opravdu nechtěl redistribuovat peníze, které podloží svoji prací někdo jiný. Jo, ale nebudu střílet jenom do mužů, i ženy střelkyně, ty to mají totiž složitější, protože střelec je mužské znamení, a když je žena ženou a je střelkyně, no tak častokrát má chuť tomu svému parťákovi střelcovský zpříma říct, co si o něm myslí. Někdy to je na škodu. Proto já takovým klientům opakuji, co řekl jeden z českých mudrců, že upřímnost řečena bez lásky a úcty bližnímu svému nikomu nepomůže. Jo? Čili ať trochu zkrotí hormon, ať nejsou zdrcujícím způsobem upřímní, a zvlášť, když to je žena, žena má být ženou a snažit se být tím krkem, který kroutí tou mužskou hlavou žádoucím směrem, a ne s ním bojovat někde, přestřelovat
jeden druhého. Jo, to některé ty střelkyně neúplně zvládají. Jo, protože když mají nějaké ohnivé znamení, tak mají tendence soupeřit, soutěžit, protože to je opravdu hodně soupeřivé, soutěživé, bojovné znamení. Ty ženy střelkyně jsou takové Lady Godivy, které mají rády velká zvířata, jezdí rády na koních, velbloudech, slonech. Všechno, co se hýbe. Všechno, co se hýbe, hlavně ať to je velké, to nejsou žádné troškařky. To nejsou jako pany, které preferují malé pejsky a kočičky. Jo, střelkyně, ty to mají rády ve velkém. Takže mají rádi i rizika. Je víc rizika. Mm-hmm. Čili, když člověk chce získat střelce, ať už ženu nebo muže, tak mu musí dát trošku volnější úzdu, víc prostoru, nedusit ho, občas s ním pocestovat a pak mu jemně říci, jaké jsou preference, jestli by vyšel stříc. On to všechno naslibuje, ale nevždy to potom dodrží. Takže je dobré těm střelcům potom připomenout jejich sliby a neapelovat úplně na dodržování všeho, co naslibovali. Že oni nejsou zlí, myslí to vážně v tu chvíli, ale hold to ne všechno zvládnou. V jakém tak jako vztahu jsou ideální? Myslím, jako, Která znamení by se mohla k ním hodit? No, člověk zpravidla hledá protiklady a protiklad střelci jsou blíženci, ale tak jako protiklad třeba z bík a štír, to zpravidla drží ten vztah jako helvetská víra, protože jsou to pevná znamení, která preferují stabilitu a pevnost. Když to blíženci a střelec, ten protiklad, jsou obě dvě pohyblivá a těkavá znamení. Pohyblivý vzduch, to je střelec, pohyblivý oheň, střelec, pohyblivý vzduch, blíženci. A teď, když jsou protikladu, to chvíli může být úžasné, to může být nejkrásnější pár planety, jako byl donedávna Brad Pitt s Angelinou Jolie. On opravdu majestátní, on je dokonce dvojitý střelec, má ascendent ve střelci a slunce v prvním domě ve střelci. Čili to je takový polobůh, tak z něho září ta sluneční a jupiterovská síla. To je pravda. No, on když se položil, když hrál třeba z toho Achilla v Troji, tak když ho naranžovali, to opravdu z něho člověk cítil přímo tu sluneční a jupiterovskou sílu. To je zářící bytost. No a samozřejmě je, až když je toho příliš, jako v jeho případě slavný, bohatý, úspěšný člověk, tak vedle něho každá žena bude trpět dřív či později. A ta Angelina to není žádné béčko, je to opravdu taky krásná žena. Krásná, silná, chytrá ženská, takže chvíli to mohlo jiskřit a být to úžasné, že takový vztah hned tak někdo nezažil. Ale staří Řekové se takovým vztahům posmívali a říkali jim Eros a Mania, založený na sexu, vášni, na to, že pořád jsou tam nové vzruchy a takové lehání do hřícího lože. Jo, ale přinutit střelce, aby se lehl do klidného, vlažného lože, to už je složitější. Hlavně nejhorší je přežít tu první polovinu života, zhruba do té krize středního věku, do 42. Potom už lecktivý střelec, hlavně střelkyně, protože ženy jsou v průměru určitě vyspělejší a moudřejší než muži, tak už po té 40. 42, kdy je poloviční uranská revoluce, kdy přichází ta krize středního věku, kdy už i ten střelec se začíná ukázňovat, uklidňovat a hledá víc ideály duchovní, nakonec pochopí ten idealistický střelec, že nemá smysl pořád měnit partnery, že to lhání do hřícího lože vede k tomu, že se vytváří další a další karmická pouta, že to bude věky, než to všechno vyčistí, že stejně trvalého štěstí může nalézt náručí jedině toho jediného, kdo je trvalý v celém vesmíru. No, to je náš tvořitel. Tam je náš duchovní domov. Ne tady. Takže ten střelec není hloupý. To je velmi idealistické, vznešené znamení. A většinou střelcům říkám, když mají aspoň průměrně postavenou Jupitera, milí pane nebo madam, vy máte velkou šanci se zařadit mezi duchovní elitu českého národa. Jo. Protože opravdu ten střelec má v popisu práce zdvihat ideály práva a duchovní ideály v té společnosti.
Jo, s určitou lehkostí. S lehkostí. Ano. To jsou vznešení duchové, to nejsou uzdí hráči. Takže já jim říkám, přestaňte pořád olizovat, omacávat, ucucávat další a další biologické skafandry, méně obnošené. Nechte to plynout, protože jinak se tu navěky zahrabete. Jsou tu vznešenější cíle pro takového ducha, jako jste vy. No. A to se nad tím zamyslí. Oni ví, proč jim to říkám. A opravdu pak se to mění. Jo, takového střelce, když si člověk získá už opravdu, protože oni jsou zpravidla, chtějí dodržovat ty úmluvy, nejsou to žádní zapšklí a nějací záludní jedinci, tak se snaží to, co slíbí, dodržet. Jo, takže když už ten střelec se vyklidní a zmoudří, tak je to skvělý parťák. Jo, to je ale většinou v pozdějším věku. A nebo musí být trochu schlazený silným vlivem Saturnovým. Kdy by byl pro ně tak ideální partner z hlediska znamení? Ideální partner, protože potřebuje ten střelec trošku sklidnit, záleží na tom, v jaké fázi se nachází. Samozřejmě mládí, když preferuje Eros a Mani, tak je dobrý, aby ten oheň se rozdmychal vzduchem, jo, čili to je ti blíženci, svižní, kteří tomu střelci ještě rozproudí krev ve více, a oni jim. Zvodnáři to samozřejmě může vyústit v nějaký moudřejší, klidnější vztah, tam už by to nakonec mohlo být ve vyšším věku moudřejší, ale mladí volný svazek by mohl být, kdy jeden druhého nedusí, jo, to by mohlo být velmi dobré. A jinak stabilizující by mohl být střelec vyvážený bíkem. Mm-hmm. Protože to, myslím, to je opravdu střelec, když se spojí s bíkem, tak mohou vzniknout géniové, myslím, v jednom člověku jako Leonardo da Vinci. Bík s ascendentem ve střelci. Jo? Prostě elegantní jako bík, dbající na svůj vzhled, schopný vydělat už za života jako jeden z mála umělců dost peněz, ale zároveň neulpívající na tom hmotném majetku, vědoucí, že jsou tu i kapitál duchovní, intelektuální, to chce ten střelec. Jo. Čili to je ideální, aby ten typický bík vytvořil střelci pevnou půdu pod nohama a ten střelec prostě tam dá tu nástavbu filozofickou, duchovní, cestovatelskou, víc ideálu. Protože marná sláva, ten střelec, podobně jako vodnář, jsou unítlí, proto je uzemňuje zemská ženská, nebo když to je ženská, tak potřebuje zemského chlapa, aby ji stabilizovalo. Ale nedokážu si představit, jestli by byl šťastný s panou, která je přesný pravý opak střelce. No, to je samozřejmě pana a vodnář, pana a střelec, to je nejobtížnější kompatibilita, ale bez napětí není pokroku, čili kdyby tam byly vyspělé duše, no tak se můžou bohatit. Ta pana, která je příliš analytická, upívající na faktech, důkazech, logických souvislostech, ta je klasická pro analýzu, pitvání do detailů, kdežto střelec je syntetický. Ten chce vidět všechno v širších souvislostech. Takže ideálně, když ten střelec v blízkosti pany by se naučil nezanedbávat tolik detaily, všímat si někdy detailů, které normálně opomíjel. No a ta pana v blízkosti střelce by se naučila nelpět tolik na detailech, na mít větší rozhled, větší rozmach. Jo, čili to by bylo ideální, kdyby to byly dva vyspělí duchové. Já vždycky říkám svým studentům ve škole klasické astrologie, že když je mudrc s mudrckou, no tak na astrologii tolik nezáleží. Jo, když je moudrá pana, no tak ví, že ten střelec potřebuje trochu víc rozmachu, tak ho nechá bejt, nic mu nenutí, jo, nějaké svoje představy. A ten střelec se nechce ohněm a mečem jí spasit misionářským způsobem tu panu, aby se nehrabala jenom v zahradě, ale vzala si bagl na záda a jela někam do Tibetu. To samozřejmě ten moudrý střelec po té paně nechce. Jo, takže když jsou moudří, což je ovšem bohužel málo kdy, protože tady je zapotřebí pro ten vztah, aby byli oba dva moudří. A když jeden z nich moudrý není, no, tak se to brzo rozpadne za situaci italského typu. Čili tam ta kompatibilita je opravdu velmi, velmi malá. Mm. Jak to má s vodními znameními?
No, to je otázka opravdu zásadní. Když si vezmeme střelec versus ryby, to je zase další zásadní protiklad na první pohled, protože citlivé, něžné, jemné rybky a bujní ohniví střelci, ptáci ohniváci. Takže na první pohled to kompatibilní není, ale na druhý pohled my astrologové víme, že spojuje vláda Jupitera. Ten vládne jak rybám, tak střelci. A ty ryby se nezdají. U nich hodně závisí na ascendentu. Když jsme tu měli takové ten obecné rovině znamení ryb, tak jsem tu jmenoval řadu naprosto extrémních ryb, jako je třeba Daniel Craig, Chuck Norris, jo, Bruce Willis. Jo, to by člověk na první pohled neřekl, že jsou to citlivé rybky. Jo, takový drsoni. Jo, takže tam hodně závisí u té ryby na ascendentu a příklad, kdyby ta ryba měla nějaký ascendent tvrdší nebo zemítější, no tak by mohlo klidně mu dodat tomu divokému střelci něco, co mu chybí, co potřebuje. A otázka filozofická zásadní je, proč vůbec vztah vzniká? Mluvíme teď o vztazích mezi mužem a ženou, čili je, proč vůbec vzniká? A jestli je lepší mít někoho úplně protikladného, abych se od něho co nejvíc naučil, toho, co mi chybí, anebo radši někoho, kdo je se mnou kompatibilní, kde to nebude třít a budeme se ujišťovat v tom, že tak, jak to děláme, je dobré. Rozumíš? To je klíčová otázka vůbec pro vyhodnocování těch vztahů. Takže když člověk chce zvolit lehčí variantu toho života, tak si najde někoho podobného, podobné s podobným, čili homopatický, když to řeknu mírně ironický vztah, to by byl ten, dejme tomu, střelec s beranem, selvem, tam ty ohnivé síly by jakž tak šly a byly by podobní s podobním, řešili by to rázně, silně, byla by tam vášeň, oheň, jo, pořád. A ujistěvali by se, že ten oheň je ten nejlepší. No ale když zamícháš toho ptáka ohniváka s někým vodním nebo zemským, no tak on by se mohl víc naučit, ale taky ten oheň může být zdušený, když třeba ta pana by převážela nad tím střelcem, tak najednou ten střelec s obrovskou jiskrou a rozmachem by byl domácí puťka, který by jenom myslel na pořádek odnášení odpadku a uklízení drobků. No. A byl by utáplý a oheň by byl zadušen. To by nebylo dobré spojení. Jo? Takže vždycky tu jde o té míře, o té vyspělosti těch dvou bytostí. Jestli jsou schopni respektovat a tolerovat ty odlišnosti toho druhého, anebo se snaží přeonačit toho druhého k obrazu svému. Čili když jsou to slabí duchové, tak jim říkám, raději si najděte někoho podobného. Když jsou to silní duchové, kteří mají rádi výzvy, tak jim řeknu, podívejte se třeba z nějakému ohnivému střelci. Vám, milí pane, naprosto chybí země. Vy potřebujete uzemnit. Vy byste si měl najít nějakou kozorožku nebo bíčici, potřebujete stát víc nohama na zemi. Ta vám přinese zemi. No. A když on je s tím svolný, už je vyklidněný střelec, no tak naopak pak takový vztah může být pro oba dva daleko lepší, než kdyby byli podobní, než třeba ta žena bíčice měla doma panu, oba dva by se jenom hrabali v zahradě a hmotě a vydělávali prachy a ne, jako hobiti by vůbec nevytáhli paty z toho doupěte. Rozumíš? To by nebylo ideální, jo? Čili musí si vždycky říci, kdo tam je. Když jsou ti duchové vyspělí, tak vydrží i úplně odlišného partnera a vzájemně se mimořádně obohatí, jo, a poučí. Když jsou nevyspělí, tak je lepší jim ulevit a dát jim někoho podobného. Ať si utvrzují v tom, že tak je to nejlepší. Tak on by možná pravděpodobně stejně brzo následoval rozvod, viď, nebo rozchod. Asi jo. Asi jo, ale nevydrželi. Já většinou lidem říkám, že lepší nakonec nejprve hlavně těm ohnivým zrozencům, ať už mužům, střelcům, ženám, střelkyním, ať nejprve něco dostudují, otestují pár zemí, pár žen či mužů, jo, ať si zastřelí a zjistí, co vlastně chtějí.
Ale v momentě potom, když už se rozhodnou oženit se nebo vdát se a založit rodinu, ať hodí zpátečku, ať preferují už klidný, důstojný vztah, ať se pokouší najít někoho vhodného ne pro Eros a Mány, ale pro tu chvíli, pro klidný, důstojný vztah, kde panuje pohoda, klídek, děti tam pokojně vyrůstají, zvířata tam klidně pospávají, není tam žádného řevu, nestříká tam emoční jed, je tam mír a klid. Tam těm bytostem se daří lépe z dlouhodobého hlediska. Ríšo, přemýšlím, kdo v naší politice je ve znamení Střelce, kdo nás třeba tak silně jako Střelec ovlivňuje. Hele, Střelců u nás je, Alžběto, jak mladých myší v politice. Je tu především... Slavný Kalousek. Samozřejmě Kalousek, Johan Bárta, Schwarzenberg, Cyril Svoboda, to jsou ti, kteří nově ovlivnili republiku, ale ti staří Střelci, to je Gottwald, Zápotocký, Novotný. Takže to byli Střelci. Svoboda, prostě sami Střelci, všichni prezidenti, s výjimkou Husáka, který mu podezřívám, že byl Astrenen ve Střelci, to byl Kozorov s Astrenentem ve Střelci, sami Střelci. A je to dáno tím, že horoskop Československa, potažmo České republiky, má ascendent a Marse ve Střelci, čili tady často Střelci se dostávají do vedoucích pozic ve společnosti, kteří to tu vládnou, organizují, řídí. Jo, Střelec je pro Českou republiku mimořádně významné znamení. No, a dá se říci, že i sportáci, jako je pan Šeberle, který svého času byl držitel světového rekordu v nejnáročnější disciplíně atletické desetiboji, silný Střelec taky. Čili díky tomu, že máme v České republice ascendent a Marse ve Střelci, se tu rodí silní muži, prostě, kteří jdou do popředí dění, dobří sportovci, ale i skvělé ženy, to je jasné. Když je úplně na závěr, co by si tak našim milým Střelcům mohl doporučit? No, milým Střelcům doporučuji to, aby nejprve vybouřili tu ohnivou energii, no a pak si uvědomili, že ve dvou se to lépe táhne, že je lepší, klidný a důstojný parťák, ne nějaký divoch, protože dva divoši, to je Itálie, ať si najdou někoho, kdo je územní nebo citlivý. Ano. Jo. A když se už budou chtít usadit a zakládat rodinu, a nepřestřelovali, slibovali raději méně, to pak dodrželi. Jo, byli velkorysí, žoviální, jako praví Střelci, nenechali si ten oheň udusit nějakou malicherností. Jo, nebyli příliš choleričtí, čemuž někdy ty Střelci, když mají pocit, že jsou svědkem i trčem bezpráví v té rodině, tak pak jsou vzteklí. Takže nevztekat se, podívat se tomu parťákovi do očí a říci si v duchu, kurňa, takový jsem byl, dobře mi tak. Nebudu se rozčilovat, je to můj parťák, respektuju ho takový, jaký je. Mám ho rád, odpouštím mu. No, to bych doporučil, nebuďte příliš prudcí, jinak ten oheň můžete lidi popálit okolo. Za někdy zahřát, někdy popálit. Přesně tak. Moc ti děkujeme a těšíme se na příště, na nový cyklus. Ano, díky, Alžběto, za pozvání, těším se také. Popovídáme o konstelacích, jaké budou působit na republiku i svět, měsíc po měsíci. Tak se moc těšíme. Měj se krásně. A co ti děkuju. Daří? Děkuju. Naschledanou.